Ahoj. Tak dneska vás zdravím z lesa. Chtěl jsem se jenom projít na chviličku z auta a chci se vás zeptat. Když se zamyslíte nad tím, co děláte, děláte svoji práci rádi? Přináší vám radost? Dává vám smysl? Tak já musím říct, že já jsem se na tohle otázku zamýšlela v autě a zjistila jsem, že jsem šťastný člověk, že dělám práci, která má smysl, která mě naplňuje, která má budoucnost a hlavně, který se teď nedotýká vůbec krize, naopak, my jedeme. Takže teď na zamýšlení pro vás. Co vaše cesta? Mohla by být vaše cesta tou naší, nebo naopak? Napište, pokud ano. Ahoj.